Machy, gratulace nejenom k vítězství v zápase, ale k postupu do semifinále. Jaké byly ty první pocity v tu chvíli, kdy to bylo jasné? Neskutečná úleva. Za mě opravdu úleva. Já jsem strašně rád, jak jsem to říkal už teďka předtím, že jsem konečně tu sérii dotáhl, i když to bylo dneska takový kostrbatý, ale vyřadit Liberec, konečně se to povedlo a jsem za to strašně rád. Ty jsi na Liberec narazil po třetí za sebou, tak jsi rád, že to máš za sebou. Přesně tak, jak říkám. Na po třetí konečně se to povedlo, že minulý rok jsme se postoupili přes ně, ale já jsem ten rozhodující zápas nedochytal, takže pocity byly stejný, úleva, že jsme se dostali dál, ale golman vždycky ví, že když to dotáhne, tak je to cennější. Byl to zápas, který se vymykal celé té sérii. Jak jsi to viděl z pozice golmana? 10 gólů v zápase. Já si myslím, že pro fanoušky skvělé, trošku infarktovka zase, ale pro golmana asi žádná pecka. Ale musím říct, že jsem to měl tak trošku jsem tak cítil. Říkám, spousta zápasů teďka byla vyrovnaných, 2-1, fakt jako o gól, takže říkám, když se to urve konečně, a dneska to teda bylo, ale kluci to zvládli a dali 5-6 gólů, takže jako musíme vyhrát na takový skóre. Tam byla situace, kdy Oliver Okuliar dostal naloženo, stačilo se zvednout a byl z toho ten únik, kdy potom nahrál Bobimu Jankovi, který naskakoval z trestné lavice. To byla taková zajímavá situace, viděl jsi to taky tak? To bylo hodně speciální, ale jsem strašně rád za Okyho, že to nevzdal, vlastně celý ten souboj neoplácel tam a trhl se a odjel rychle pryč a Bobby to zakončil mazácky, ještě si ukázal, že to byl gól, takže za mě super, super situace a playoff jich je takhle, to je fakt skvělý. Někteří fanoušci měli pocit, že už Liberec tahá nohy, že už ty domácí zápasy pro ně nebyly úplně ono, ale tady jasně ukázal, že prostě nedá centimetr. Tak mají na to hráče prostě zkušený matadory, ať už je to Birňa z Filipy nebo Jelínek. Teďka ten zápas, co předváděli, hráli opravdu skvěle, takže myslím si, že kdyby to nebylo takovýhle divoký, tak si myslím, že takový zápas by vyhráli v playoff, ale jsem rád, že dneska kluci opravdu zavelili a taky protrhli to, že dávalo se málo gólů a dneska se to povedlo. Ty jsi možná nevnímal nebo neznal z minulosti tu fintu, kterou měli se cvičenou už z juniorských let Klímovci. Tím, že Aleš Jergl s nimi hrál už nějakou tu dobu v lajně, tak to moc dobře znal a pak z toho padl také důležitý gól. Viděl jsi to tam na tu celou délku kluziště, jak tam Kevin nahrával vlastně zpětně zpátky na tu blížší tyč a Jerglík to tam uklidil? Viděl jsem to, fakt hezky to zahráli, ale popravdě jsem to nečekal. Ale Jerglík vypadá, že teďka už je v pohodě, dal gól v Liberci, rozhodl zápas, dneska víceméně taky, takže trefil to fakt neskutečně, ono to není nic lehkého, sice to vypadá, že tam bude prázdná brána, ale musíte to trefit kolem golmana, ať ho netrefíte, takže skvělá střela za mě od něho. Ty jsi říkal, že ten hradecký zimák, ten starší stadion, tady udělá obrovskou kulisu, tak myslím si, že dnes se to jenom umocnilo. Bylo to skvělý, lidi nás tlačili. Nebylo to ono chvilku, že jo, měli jsme tam nějakých 10 minut, kdy jsme prohrávali nebo něco takhle, ale lidi to nepustili a tlačili nás pořád dál a my jsme to vyhráli díky ním dneska. Ty jsi tam při té závěrečné děkovatce ukazoval na logo, na znak hradeckého týmu směrem k fanouškům, tak to tak cítíš už po těch několika zápasech? Tak to cítím, já jsem to říkal od začátku, hnedka první pár dnů, a co jsem tady přijel, jsem se tady cítil skvěle a jsem strašně rád, že za to, že tady můžu vůbec hrát, jo, a teďka ještě jsem naskočil do playoff a vyhráli jsme, takže za mě obrovský prostě dík celý organizaci a fanouškům za to, jak mě přijali. A doufám, že pojedeme dál takhle. Vy nevíte v tuhle tu chvíli, na koho půjdete. Asi když jsou nejlepší 4 týmy, tak těžko se vybírá. Tam je to úplně jedno. Takhle v semifinále už prostě narazíte na dalšího těžkého soupeře jenom a pokud chcete dojít až nahoru, tak vždycky musíte porazit nejlepší týmy z ligy, takže je nám to asi už úplně šumák. Když jsi mluvil o atmosféře, neblikne ti derby třeba? Bylo by to fajn, určitě. Někdo říkal, že by to bylo lepší až na finále, ale já si říkám, že stejně někde asi musíme potkat, takže v semifinále by asi nevadilo. Machy, ještě jednou gratulace k postupu mezi nejlepší 4, ať dobře odpočinete, zregenerujete a potom do boje, do semi. Díky.